Čau lidi, tady Matvejdr a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil další top 5. A nebude to žádná top 5 z Five Nights at Freddy's, nebude to žádná top 5 ohledně teroristů, záhady ze země koule nebo videoher, ale bude to top 5 vražd významných lidí zachycených na kameru. Takže. Tak, číslo 5. Prezident Kennedy. Kdysi dávno, když zalistujete do amerických dějin, byl prezident Kennedy. Neříkám, že to bylo tak dlouho. Byl to jeden z amerických prezidentů. Když jednou prezident Kennedy se svou ženou odjížděl na jednání někam do Spojených států, nebo nevím, kde to bylo, tak jel v obrovském konvoji. Jelo tam s ním na každé straně 5 policejních motorek a vepředu a vzadu 2 auta. Z toho ještě jedno auto uprostřed, ve kterém jel tajný agent. A potom ještě před prezidentem Kennedy v jeho limuzíně seděli 2 tajní agenti. Takže, když prezident Kennedy se svou manželkou přejížděli jižní stranu New Yorku, nebo New Yorku podle mě, tak se stalo to, že prezidenta Kennedyho něco trefilo do hlavy. Všichni uslyšeli ráno z pistole. Jeho manželka se na něho podle záznamu nevěřícně podívala. Najednou uslyšeli další výstřel. Prezidenta Kennedyho to trefilo do spánku a urvalo mu to kus hlavy. Všichni se vyděsili. Auta zrychlili, motorky zrychlili a jeli z toho místa i hned pryč. Tajní agenti před Kennedym hned vysedli z auta, připravili zbraně a ohlíželi se okolo. Tajný agent, co jel v druhém autě, vyskočil z auta a skočil do limuzíny prezidenta. Vytáhl pušku a snažil se ukrýt. Když přijeli do nemocnice, poskytla se mu i hned lékařská pomoc. Asi tak 100krát mu dělali masáž srdce, ale bohužel bezvýsledně. Prezident Kennedy na následky střelení do spánku a do krku bohužel zemřel. Čtvrté místo. Abraham Lincoln. Abraham Lincoln byl prezident Spojených států, který vládl docela dlouho. Pokud nevíte, koho myslím, tak je to takový ten černovousatý prezident, co měl takovou bradku. Takže jednou na apríla, 14. apríla 1865 v divadle v New Jersey se klasicky konal v New Jersey se klasicky konal aprílovské představení, na které nechybělo i prezident Kennedy. Kamery jistě zachytily, že prezident Kennedy přišel se svou ženou do balkónku. Jeho žena se posadila, ale prezident pořád zůstal stát. Když dohrála státní hymna a lidi dospívali, stoupli si. Prezident Lincoln začal hovořit. Říkal jim o vládě a tak dále. Když dokončil svou řeč, všichni se posadili a začalo divadlo. Do balkónu vedle něj si sedl doktor a tajná ochranka. 5 minut po začátku představení uslyšeli střelný výstřel. Pan prezident Lincoln zakýval hlavou a položil ji dolů. Muž, který vystřelil, skočil z balkónku na divadelní pódium a zařval. Tady máte, federálové. A utekl. Všichni se divili, co se stalo. Manželka si myslela, že to byl jenom nějaký posměch. Tu se podívala na svého muže a viděla, že mu na fraku teče krev. Vyjekla. V tu chvíli se zvedl tajný agent. V tu chvíli doktor rychle s agentem vstali. Agent si stoupil před prezidenta
a kryl ho. Kdyby náhodou ještě někdo v pódiu byl domluvený s tím pánem a ještě chtěl vystřelit. Doktor mezitím chytl střelnou ránu u ucha pana prezidenta. Snažil se mu ji zalepit, zjistil, že je to průstřel i tady u oka, že se ta rána úplně prostřelila. A oznámil a šeptem řekl manželce, že prezident je mrtvý. Ta se rozbrečela. Hned poté se skočil tajný agent ze balkónku na pódium a rozběhl se přesně za tím mužem. Doktor se otočil na lidi a anglicky řekl: President Lincoln is dead. To znamená, prezident Lincoln je mrtvý. Všichni lidi se vyděsili. Hlídači poprosili publikum, aby i hned odešlo z divadla, i herce. Zůstala tam jenom manželka prezidenta, doktor a mrtvý prezident. Třetí místo. Ruský velvyslanec. V roku 2016, což není tak dávno, se stal atentát na ruského velvyslance. Ruský velvyslanec přijel do hlavního města Turecka povídat o svých názorech. Vypověděl se ruské redakci, která tam byla s ním, a hned k němu přišla ta turecká. Mezitím, co přišla turecká, k němu za něho přišel policajt v civilu. Všichni byli v pořádku, protože si mysleli, že je to jeho ochránka. Turecká vláda se ho začala vyptávat. Ale jakmile se dostali k otázce, co si myslí o Islámském státu, policajt v civilu vytáhl pistoli a nastřílel 11 kulek do zad přímo ruského premiéra. Ten se svalil na zem a zemřel. Redaktoři i s kameramanem se skočili dolů z pódia. Atentátník začal řvát. Všechny lidi tam věznil po dobu půl hodiny. Poté se policajtům podařilo muže zastřelit. Dvojka. Usáma bin Ládin. Pokud nevíte, co je to Usáma bin Ládin, tak jsem vám o něm říkal v díle nejhorších teroristických vůdců na světě. Usáma bin Ládin byl teroristický vůdce, který vedl společnost Al-Kaida. Jednou, v hlavním městě v Islámu měl schůzku s ostatními velkými teroristickými vůdci, zaútočila na ně americká letka. Usáma bin Ládin při útoku zemřel. Bylo to zachycené na kameru jednoho letounu, který právě střelil do toho. Všichni teroristický vůdci vyběhli. Jenom když pak vojáci Američanů prohledávali tu oblast, našli mrtvého Usáma bin Ládina. Jednička. To nevím. Jednička nebude. Protože já jedničku vážně nevím. Jedničku jsem si tam nepřipravil. Já se na vás těším u dalších videa a čau čau.